co den ti posílám svý otázky na všechny možný adresy. Snad mi jednou konečně už prozradíš, kdo a kde ty vlastně jsi. Poslal jsi jen krátkou zprávu, napsanou červeným vínem. Možná se konečně sejdeme a možná, že se zase jenom minem. Na kterých je tvý jméno. Okna domů si mě odmítavě měří. Dnes není otevřeno. Poslal jsi jen krátkou zprávu, napsanou červeným vínem. Možná se konečně sejdeme a možná, že se zase jenom minem. Vyspytatelný cesty mě vedou Bůh ví kam, a tak se tě hlasitě i tiše vyptávám. A den co den ti posílám svý otázky na všechny možný adresy. Snad mi jednou konečně už prozradíš, kdo a kde ty vlastně jsi.